Ale vítejte, je to tady, Mixer, Show na očku, po dlouhý době, my dva, já jsem se tak strašně těšil, těšil ses. Ahoj, já jsem se taky strašně těšil, Vojto, protože ty jsi mi hrozně chyběl posledně. Ty mě taky. No. Já jsem si všiml, že jsi tady byl s jedním z našich kolegů, no. Ty jsi mi vlastně nenápadně řekl, že je takovej dost arrogantní, namyšlený, prostě koťák. No. Takže jsi hrozně rád, že jsem tady, jenom jsem to chtěl tak jako zrekapitovat, aby i diváci doma u televizních obrazek viděli, kdo je ten hodnej sympaťák. No a já dostanu tak. Příště přes držku, už mě koťák. Já on už s tebou nebude dělat. No, takže, co pro vás dneska máme? V dnešní Mixer Show budeme mít zase spoustu soutěží, že jo? Ano, budeme soutěžit o lístky na koncert Sebastiana, na lístky do kina a spoustu úžasných dárků. A budeme taky mimo jiné tady mít skvělého hosta. Budeme tady mít, prosím, Tomáše Frédeho z kapely Imodium, skvělé české rockové kytarové kapely. Já si myslím, že tobě se to bude hodně líbit. Dobře, já jsem takový drsňák, vej, tak jestli to teď mluv správně. No. Ale taky, co mám takovou novinku. Velkou novinku, hlavně. Přišel jako... Ježíšek, přátelé, protože my už nemáme žádný starý věci, my máme nové věci. Máme nový dva iPady. Oh ano, yeah, děkujeme hrozně iVontu, protože nám to hrozně usnadní práci, je to všechno rychlý a já si myslím, že je dobrý čas a správný čas na to si to poprvé vyzkoušet. Já si myslím, že když je taková slavnostní premča z nového iPadu, jestli bychom mohli společně. Můžem. A to zase, že máme dva, my jsme jako čistě k dvou, no, ale já tam ten, já dobrý, tak pojďme na to. Čau do studia, zahrajte mi prosím písničku Friend of a Friend. Od Lake Malawi, pro všechny jejich fanoušky, díky Julie. Romeo. Přátelé, my absolutně nevíme, proč jsme to udělali, ale hrozně jsme to chtěli udělat. Přesně tak, že jsme dostali do rukou něco, co vytváří... Joha. Děkujeme. Dostali jsme do rukou něco, co vytváří jako zvuk. Ještě bychom rádi připomněli, že to jsou krásný nový iPady od iWant.cz. Děkujeme za ně, vidíte, děkujeme, že díky nim si je to užitečné a pomáhají nám v práci. Tak dokonce.